Ty vole, jestli jsi tady budu co záda. Hej, ty má, nebudu co za záda. Dělej. Počkej. Dělej, nebudu co záda. Ale to sudí, vychrete tady. Počkej, ještě si to tam dej. Dělej, nebudu co záda. Dělej, ty má, nebudu co záda. Ne, počkej, pojď ty mi ručím, dej si ruce za záda. Počkej, utři si hlavu, ať to neděláš borze. Ty vole. Ty čuríku! Ty vole, kejta vole, jdi si lehnou, už opíči. Ty vole! Už opíči vole, kejta, jdi si lehnou, jdi si lehnou.